Moje cesta pomsty pokračuje. Jdu si pro auto. Tak čím ten páprda přijel? No já to věděl, že to bude něco nabušeného. Jo, vy to tady hlídáte. A myslím, že byste měli asi strachy zdrhnout. Hele, já nemám plnou životnost. Tak. Ještě vstává. Co to je za autíčko? Etalon. Tím už jsem jel. Tak. Někomu vlezu na pozemek. Jdu tam. Nic mě nezastaví. No, takže už zabili všechny. Co zase vzpomínky, co se dělo? Most loyal. I know you have a personal stake here, but this cannot be a vendetta. We're cops. There are rules. Might be time for me to make a change. Maybe go into business with Jill May. To vypadá jako nějaká závěrečná mise. Totiž nevím, jak to skončí. Tohle vypadá docela jako na nějaký konec. Tak, už jsem se z toho vymotal, z toho města trošku. Nejedu tady náhodou, už půjdu jí. Určitě jo. Určitě jsem zajel do města, jezdil jsem tam dokola, vjel jsem tam, kde jsem tam vjel. A vůbec bych se tomu nedivil. Tak, smíška odkrouhnu. Naposled se dochychtám. Bude mít po vtákách. Prčic. Už skoro vypadalo na vyletění z okna. Co to? Ježiši. Jsou u cíle, nedělat blbosti. Mám pořád ten sekáček. Snad. Tak, co se tady děje? Ještě k zadní straně pozemku. Jo, sekáček mám. Lezu na cizí pozemek. A kandidáti na rozkopání držky. Tady je modlírna. Bude tamhle nahoře asi. Tam asi teď nepolezu. Tamhle je kufr, tam taky nepolezu. Nevíte, co já mám v ruce. Tak, vyřízený, ale vypadni. Vůbec si se mnou nezahrávejte. Teď jsem totiž naštvaný. Jo, ty máš kudlu. Tak tebe si nechám naposled. Jo, ty parchant, ty jsi mě dotknul. Tak. To bylo rychlý. Tak by to mohlo jít furt.
čo to je za auto. Tam nevlezu? Musím nahoru. Asi jo. Tady bude kufr. Na minimapě kufr. Bude tady. Tak to si ho vemu, že tady takhle zašitej. Tam bude hodně peněz. Nevidím to, asi 10 litrů. No, 10, no, takhle nic moc teda. Tak znova musím nahoru. Si myslím, teda. Já tady půjdu. Je to označený pro blbý. Svítí tady červený světlo, abych tam mohl líst. Aby mi to upozornilo. Takový návod. A vždycky tam, kam člověk má líst, tak tam svítí nějaký světlo. Tady taky. Sice tady žádný světlo není, ale tady prostě světlejší prostředí. Tak, tebe sejmu ze zadu hnedka. Měla stačit jedna. Jo, on má zbraň. Já myslel, že to bude férovka ze zadu mačetou do hlavy. A on měl zbraň? No to jsem teda nečekal. A já se jí nechci zbavovat. Tady si ji určitě mám vzít. A dal se prostřílet, že jo? Se mi nechce. Tak já si ji nebudu brát. Tady na to asi nevyskočím. Budu muset tady tím osvětleným vchodem zase. Ježišmarja, tak to já si musím vzít. No, ono už tady není, no. Tak to je dobrý teda. Já to tušil. Když mi dají do cesty jednoho vola se zbraní, tak asi si tu zbraň mám vzít. Už mi tady i zhasly světla, ani nevím, že tudy mám jít. Tak tebe tady naporcuju a vemu si tvoji zbraň, no. Je to jedno. Moc jedno to není. On mi tam nenechal. No to je blbý teda. To asi umřu a zopakuju si to. Hezky jsem skočil šipku do vzduchu. Je po vás. No tak znova, no tak. Člověk zkouší různé věci a vždycky se mu to vymstí. Kdybych to radši hrál tak, jako oni chtějí, abych to hrál, měl bych klid. Takhle by měl sejmout. Tak. Vemu si zbraň. Už to bude v klidu, snad zasnu. Mě nevidíš? Ty jsi ale blbej. Zkusím tudy. No, jde to. Se schoval. Ale vy jste tupí. Tudy už to nepůjde, no. Ale tohle ještě sejmu. Zasek do hlavy, ano. Víc jich tam není vidět. Odsaď by to mohlo jít. Ale tam jsou ty dráty. Ale teď by to mohlo jít. No šanci, jak vám to nevyšlo. Posilí. Umři. Vidím ti hrb. Štěstí, že ho zachránila kolize, vystrč hlavu. Já se tam přijdu. Tak, máš to. Co mám dělat? Prostě půjdu dál, tady se budou rojit dál a já budu dál krájet, že jo? Samozřejmě. Všechny tady vykuchám. Nejdřív si ale na to nabiju. Co tady mají za monitory? Už to zničit? Škoda. Ale. No, zničit to nemůžu. Rád ničím monitory. Já jdu nějak blbě, ne? Tudy. Může by oknem. No, tak musím asi tímhle oknem. Sakra. Není tam něco výbušného. Já chci výbuchy. Vypadá, že ne. Ježíš, kam jsem se to dostal, ani na lahve s plyny tady nemají. Tak vás tady takhle od
Odkrágluju, jak na střelnici. Jsem trfil pneumatiku. Ale nehejbej se, pak, jak tě mám pak trfit asi? Jsem toho druhého, ne, ten stejně tak blbej. Moc nevědí, jak se mají chovat kachny na střelnici. Já tam skočím a jdu na to. Tak. Nikde nikdo. Jenom přede mnou. To by tohle chtělo opravdu něco odbouchnout. Aspoň ty auta, ale to bych tam vyplejtoval moc nábojů. To bych pak mohl... Hele, bombička, přece mi ji tam dali. Jsou to dobrý vývojáři, vědějí jak na to. No jo. Ještě tam jsou dva. Nevidím, sakra, děravý krytí. Ej, nebudu střílet přes nějaký hadry, jdu dolů. Co pak to tamhle vidím? Co ty tady rušíš, když se zrovna směju? Tak, zásah do hlavy jsem mu dal až potom, co jsem ho zabil. Občas se stane taková věc. Tam někdo je? Bum, už tam není. Stej drží za hlavu, rovnou umři a máš to bez bolesti. Tak vy parchanti dojděte k restauraci. Už asi nikdo nebude v tomhle kousku. Porazte zločince. Schovej se. Nejsou to normální lidi. Jsou. Tupci. Když to, aby si tam lehli a dělali, že nejsou, tak běžej naproti mě. Dobřeš? A ještě spadneš do vody, no, to bych nechtěl. Tak. Jo, ty někoho držíš. To tě budu muset zabít. Přežila. Kdybych jí mohl omylem odprásknout, já ne. Tak, nábojů mi tady dávají dost. Ještě by to chtěl nějaký granátomet, aby byla sranda větší. Kde to sakra jsem? A je. Jezva. Já vám to tady upravím. Vaše šálky na čaje. Zabijte kopána. Co to má v ruce? Zbraň? S tím tak blbě míří. Hele, škoda, že tam nemají žraloky, bych to rozstřelil. A to rozstřelím stejně. Ono to nejde. Takový škody. Ježišmarja, mám málo životnosti, málo. A byl nemám málo. Dobře, tak už se na nic nemůžu vymlouvat. No tak jeden po druhém. Jau. Nevidíš, že se kryju. Neznáš zákony. Když se kryju, tak mě to nemá zraňovat. Se můžu schovat ani za tady ten trám. Tak, kde tady? Ty tam tak čumíš blbě. Jau. Já jsem mrtvý skoro. Já už jim popraskalo alkvárko. No, kdybych přeběh tamhle, tak bych to měl jednodušší. Tady do mě střílejí tamhle ty všichni. Ale už se mi doplnil zdraví. Mrtvej. Tebe si taky podám. Asi ne, kdybys tam takhle necvičil, tak už si dávno mrtvej. Měl bys to za sebou. Šmara, ty si tupej. Žije jenom kvůli tomu, že není... Hele, co to je? Nevím, ale bouchá to. Lahve jsem jim rozbil. A útrochu jsem ho ugriloval. Tohle to není? To vybuchující? A jdu dál. Nabiju si. Tam něco vybuchuje. Nějá.
zatancuj, lehni. Dobrý. Co tady? Tady asi už nic. Ty jsi tady ten grillovaný. Já půjdu tudy, co tyhle ty ryby? No, teďka to jde, jakože to před chvílí nešlo. Sakra, ono by jim to asi nic neudělalo. Prásknu, protože chci zkusit, hele, tady to zničit. Mě láká od začátku, ono to nejde, Ježíš Maria. Takový škody. Ale to bych je tam měl nejdřív nechat nalákat, ne? A to tam... To tam zatím, a ne, nechám to tam. A další akvárko, já ho zaleju. Nic mu to ale neudělalo. Tak, musel jsem to zařídit já. Najděte smíška. Ryba. Můžu ho jí vzít a někoho s ní fláknout po ksichtě. Já radši si nechám zbraní. Je to o trošku lepší než ryba, no. Ale tohle tady nenechám. Co je? To je to akvárko. Já myslel, že bylo v prostředku někde. No, tak to už jsem vyřešil. No tak smíšek bude evidentně tady. A granátomet. Ne? Ale, ježíš, to je vůl. Já jsem dostal zásah z brokovnice a klidně jdu dál. Dobře, ale. Kam to šel? Neunikne. Už jsem zašel moc daleko. No, ale teda jako moc... Moc mi to nejde. A, už jsem se zpamatoval. Stačilo se rozcvičit z té brokovnice. Mi ujede. Skočte na člun. Teď to nemůžu... Skočte na člun a jak asi. Co to má být? Běžím od začátku. Op. Dobrý. Se trošku vykoupu, no u toho lodního šroubu nevím, nevím teda. To by asi nebylo dvakrát příjemný. Ještě on má další zbraň. Blbče, kam jedeš? Ježíši Maria. Já jsem se toho držel. Doufám, že jsem se včas pustil. Žiju, jsem to já doufám. Víte, bude se on ještě, ne, někde. On taky vyskočil. Ten by měl být taky takhle podobně vyřízený. Sice trošku míň než já, jo. No jsem přesně čekal, že tam hned mi skočí dozad. A je v klidu. Je fakt, že já mám zásah brokovnicí, provrtanou nohu, pořezaný skalpelem, takže jako jsem na tom hůř, no ale by asi taky takhle nevyskočil jen tak z vody hned. A ještě nestratil ani zbraň. Můj šéf, jako policejní šéf. Pendru, já jsem si to myslel. Jak ho mám zmasit? Se sotva držím na nohou. Ale to mi nezabrání mu dát přes držku Aizlovi. Šmejder. Hlavu do betonu. A
nemůžu dělat svoje komba. Teď mu ji natáhnu a znova další. Tak. F. Jo, hodím přes vůl. To drčí čeledu, kde? A, tady. To už nerozchodí. Tak teď už na mě snad nikdo nevlítne. Na co pendruju? S tím si to musím taky vyřídit. Vypadá jako, že by byl konec, ale já jsem ještě neskončil. Co je tohle? Tak teď už ty policejní mise neudělám. Tak co se z toho s Pendruem možná? Where's Pendrew? He's up for promotion. Cože? He's done with us. He's dirty, Raymond. He outed me to Big Smile Lee. Take it from me, Way. Whatever you heard, it won't matter. The only voice they hear is Pendrew's. You did what you came here to do, right? Let's get you cleaned up. Oni ho povýšej. A já si to s ním ani nevyřídím. Superintendent Pendrew, I'm surprised to see you. You're the one who chased my boys away? Oh, you know why I'm here. I can imagine all sorts of reasons. I'm sure you will tell me. I'm moving on to greener pastures, but not without taking care of some unfinished business with you and Sonny first. We had a deal, did we not, Pendrew? I gave you the three tigers. It made your career. And I let you and Sonny continue operating. A sacrifice you were willing to make. At the time. I'm putting Sonny away, and with you gone, I'll finish this once and for all. The only difference between you and me is... I know what I am. Tak proto umřel dědek. Mně to bylo divný. Že najednou zaklepal bačkorama, přitom vypadal jako, že je v pohodě. No hele. What would you like me to say? Whatever I did, I made a better place. I served the greater good. But you... You let them get to you. You abandoned your duty, officer, and became one of them. You deserve to be handed over to Big Smile Lee. Did I? Well, Pendrew, I guess everyone gets what he deserves. Including you. You ready for life in prison? What? Because all your old buddies are gonna be waiting for you. I made sure they found out what you did to Uncle Poe. That's a fucking death sentence! I know. Where you can't! I won't last a day in there! That's the plan.
a máš to hejzle. Jakože udělal dětka, který byl stejně gangster. Dobře, abych ještě pochopil. Ale že prásknul mě, to přehnal. Do something I can feel good about. Hell, for helping me stay sane. My pleasure. So, what are you gonna do now? I don't know. Job's over, but I don't really have anywhere else to go. Strange to say it after all that's happened, but Hong Kong kind of feels like home. Yeah. But which Hong Kong, officer? About Wei Shen. He proved himself to be loyal to me, one way or the other. And isn't that what really matters? Leave him be. Yes, Anjie. Drive. No jo, je to konec. Tak gangstři nakonec zjistili, že jsem byl opravdu Polda a přesto mě nechali bejt, protože jsem byl loajální i k ním. No. Ale teď se určitě budu moct vrátit do hry a dodělávat tam všechny ty věci, což už ale teďka dělat nebudu. Protože je to jenom kvůli tomu, abych si všechno odemknul a vlastně všechno dokončil a dohrál to na 100%. Což bych asi na 100% stejně nedohrál. Kdo ví. Tak, levej shift, rychle vpřed. Tomu říkají rychle vpřed, jo. Tohle je pomalý titulky, tohle jsou rychlý. No nevím, to víte, byl stejně asi hodinu. I když tam může být nějaký achievement, já jsem to nečet sice. Ale kdybych tu hru dělal já a měl tam dlouhý titulky, tak bych udělal, že kdo je dokoukáš na konec, tak dostane achievement. Nevím, jestli tady mám čekat, jestli tam bude. Tak už je poděkování. Někdo jako já dá mi za to achievement, asi bych řekl, že ne. Tak ještě chvíli to nechám projet. Ale teď přestali ty titulky cukat. Když to zpomalím. Ze začátku byly jako i cukatý, teďka jsou plynulý. Zajímavý. Programátoři. Pěkná řádka programátorů. No, takže ty policejní mise už neudělám, ty už tam nebudou. Už zmizí, už tam budou všechny ty vedlejší a laskavosti a takovýhle opičárny, což, který nejsou potřeba k ničemu. Nebo k ničemu. Jako k příběhu, který jsem teďka dokončil. No a celkově je to super hra. Je na ní divný to, že snad každý, kdo o ní mluví, tak říká, že je super, perfektní. Ale prostě nikde se o ní nemluví. Všude jenom samý GTAčko, GTAčko. Ale jestli to bylo marketingem, nebo já nevím. Já sám jsem o ní nevěděl. Jediné, co jsem o ní věděl, je, jsem viděl někde nějaký obrázek s tím, jak tam nějaký Číňan, nebo já, skáče s nějakým sekáčkem a to mě nezajímalo. Až pak jsem byl donucený to hrát, někdo mi to doporučil, tak jsem si to zahrál, zjistil jsem, že je to super. Perfektní. Hlavně příběh, který je normální, zajímavý, uvěřitelný tak trošku. Není úplně vyšinutý, jak třeba v GTAčku, že jo? To je jedna z mála her, kde se mi líbí příběh, no. Většinou všechno jenom odklikám, protože už to tady bylo všechno tisíckrát a je to nudný a je to trapný. A ty cutscény vždycky, tady byly normální cutscény. Já jsem si nemusel vydloubat oči. Třeba v tom GTAčku, který jsem hrál, taky v Let's Playích,
Tak ty cutscény, co to bylo? To bylo GTA 3. Ne, tam byly dobrý ještě, tam se nemluvilo. Tam nestihli být trapný. Ale GTA Vice City, tam už začínají být trapný cutscény. Už mě rozčilovali. A bude to jenom horší v těch GTAčkách, co plánuju hrát dál a dál. Si myslím. Ale tady je to v pohodě. Já tak koukám, že se asi nedočkám konce. Tady jsou testři. Co bude po testrech? Nějaký admin. Produkce. Zase testři. Já to asi skipnu. Tam určitě takový achievement nebude. Jsem si stejně vymyslel. A myslím, že v nějaký hře to bylo dokonce. Ale už nevím v jaký. Bůh ví, jestli jsem ji vůbec hrál, jestli jsem to jenom někde nečet. Nic, já si to skočím. No, jdu dál. A nebo ne, když už jsem to vydržel tak dlouho, tak to vydržím do konce. No. Ještě bych si to mohl dát takhle pomalinku, jo? Ne, pojede to rychle. Pendrew Park, Antiden. Muzika, no. Ta muzika, ta je úplně, to je polovina hry, která tady nebyla vůbec. Naprosto dokonalá. Šílená, originální. Takovou jste neslyšeli. Teda jako, jo, nějaký písničky jsou tam známý, ale je tam i orchestrální třeba. No prostě věci, který té hře, a obzvlášť, když se jede autem a někam se, někoho se pronásleduje nebo utíká před někým, tomu dodávají pořádnou šťávu. A ne je to suchý, jako tady jedu a je ticho. A to já, když hraju nějaký jiný hry, nevím teda úplně, jestli v GTAčku. GTAčku asi ne. Když jsem hrál GTAčka, tak jsem muziku měl zaplou. Ale já jsem hrál GTAčka jenom do trojky, Vice City. A dál už jsem to nehrál. Takže nevím, u těch novějších. Ale u těch starších jsem měl zapnutý písničky při hře. Ale když hraju třeba nějakou závodní hru, kde se jenom závodí, tak tam ty písničky vždycky vypínám, protože mě akorát rušej. Chci slyšet zvuk motoru a všechno, co se tam děje, a ne, že mi tam někdo do toho pořád řve. Ale tady to je prostě součást, která u toho musí být zaplá. A když není, a takhle to hraju bez toho, tak je to prostě poloviční hra. No a polovinu ještě, to, a třetí polovina hry, jo. Jsou ty ostatní věci, co se tam dají teďka ještě dělat. Takže všechny ty laskavosti a vracení sošek a ty závody, kde mám sestřelit ty auta a všechno možné a zpívání u toho jukeboxu nebo karaoke teda. Tak to všechno je nepovinný, jenom to zvyšuje, buď to dává prachy, nebo to zvyšuje nějakou zkušenost, kterou už mám stejně na maximum. Ale to už není tak zábavný, nebo zábavný, jako, aby člověk měl co dělat, něco tam může takhle plnit, to je dobrý. Ale už to tu hru nějak extra nevylepší. Za to ta hudba, to je prostě velká část, která tam teďka, celý ten let's play, co jsem to hrál, tam celou dobu chyběla hrozně moc. Ale já jsem to, původně jsem si říkal, zkusím to, tam tu hudbu na chvíli zapnout, a uvidím, co na to řekne YouTube, protože on by řekl, že tohle je licencovaný, zapnu tam svoji reklamu, a nebo co on tam ještě píše. No, myslím, že se tam zapíná svoji reklamu. Nebo. Ale může taky udělat, což udělal u jiný hry, co jsem hrál, to jsem ani nezveřejňoval. To byla ta, nevím, jak se to jmenuje, takový stará hra s Jackem Blackem a Ozzy Osbourne tam zpíval třeba a tak. Tak tam u toho, to jsem nahrál jenom na YouTube, ani jsem to nezveřejňoval, protože jsem to teprve hrál. Mám tam pár dílů. No a u tohohle jednoho z těch, u různých dílů se napsalo, že je to zablokovaný v téhle zemi, u jiných jenom, že si nárokujou obsah, ale neblokujou to. Nemůžu si tam dát reklamu, kterou tam stejně nedávám. A tady u toho jednoho dílu to napsalo zablokováno všude. Takže by to ani nikdo neviděl. Tak jsem nechtěl riskovat, aby se to stalo i tady. Abych tady hrál nějaký díl, který by se potom zablokoval pro všechny a chyběl tam. Stačilo, že ten jeden jsem nahrál pod mě. Takže nakonec jsem hrál pořád jenom potichu. A to si stejně člověk takhle neužije, když to hraje na let's play.
Když to hraje sám, pustí si tu hudbu do toho, a ještě když to sedne, ta hudba, do toho. Protože když nasednu samozřejmě do auta, tak tam hraje náhodná hudba. Která zrovna, jaký rádio tam bylo naladěný. A když to zrovna sedne do toho, do té situace, tak je to úplná bomba. A to se mi právě stalo, když jsem to hrál poprvé, tak tam na začátku je nějaká honička s těma autama, tak jsem sednul do toho auta a přesně ta hudba do toho seděla. Napumpovaná a bylo to naprosto boží. A teď, když to budu hrát znova, tak to třeba nesedne. Ale stejně to bude super, jo. Zase to sedne někdy jindy. No prostě je to parádní. Tady jsou, co to je, zase samá muzika, takže všechno, co jsme neslyšeli, jsou asi všechny ty rádia. Právě nějaký jsou originální, nějaký jsou jenom převzatý, nějaký jsou na motivy nějakých hudeb, který člověk zná, ale natočený extra. Takže kdyby to člověk hrál ještě dalších 10-20 hodin, tak teprve možná by, a pořád by jezdil autem, tak by to možná všechno poslechnul. No. Lepší neriskovat. Už stačilo to, že jak jsem tam někam vlez do baru, myslím. To bylo taky v GTAčku, Vice City, co jsem hrál. A tady to, myslím, bylo taky, že jsem vlez do nějakého baru a tam hrála muzika, která byla součástí toho prostředí. Takže i když ve hře byla normálně v nastavení vypnutá hudba, tak v tom prostředí to furt hrálo. A už hned YouTube začal řvát, ježišmarja, tam je muzika. Ale nezablokoval to, jenom řval. Tak teď už ty titulky opravdu nemůžu přeskočit, když už jsem tak daleko. Tak co pak to používalo? OGG formát na muziku. Ale už vypadá, že konec. Děkuju mi, že jsem to hrál. Nemáte zač. Hele, achievement, ale ne za titulky, ale za to, že jsem to dohrál. Škoda. 350 tisíc. Asi bych se rozšoup a mohl si koupit auta. Tak. Zpráva z vnitřního oddělení. Pendru. Hadry, policista v civilu. Tak. No a teďka vím, že jsem klidně mohl dělat ty policejní mise. Protože já, když jsem to hrál předtím, tak jsem hrál tak v oboje. A pak jsem měl málo expů u oboje. Tak jsem tomu chtěl předejít. Ale teďka vidím, že... Protože teďka jsem vůbec nehrál na to oblečení, co tady mám. Že tam můžu mít nějaký bonusy. Teďka jsem na to kašlal a bral jsem si jenom to, abych nevypadal jak zelenomodrá opice. Což jsem někdy musel tak vypadat, když jsem chtěl mít ty velký bonusy. Třeba na XPčka. No, takže jo, já jsem tady. Tak já se jenom takhle podívám, co se tady ještě děje. Hráčky doupě. Tady bych mohl ještě si zahrát Mahjong. No, pak jsou tady ještě ty achievementy, že tady to všechno bych mohl vyřešit, všechny ty ikonky. Hacknout kamery. Tady ještě byly kohoutí zápasy. Tam bych se ještě mohl zajet, dát si nějaký kohoutí zápas. Asi to ještě dám. To jsem ještě tady v tom let's play nedělal. Tady ty sekáčky teda si nechám žít. No, nebo že bych ještě udělal jeden let's play, kde bych si šel na kohoutí zápasy, pak bych ještě zkusil tohle z toho dojet. A hele, tady ještě ten policejní kšeft. To bych ještě mohl příště zkusit jako tak na závěr. Možná jo. Tak jo, tak ještě příště.